Takže pro vás třeba ta odvěká otázka, jestli vůbec herci a umělci by se měli vyjadřovat k politice, tak ta je pro vás úplně mrtvá. To je zkrátka jasné, že by měli. Pro mě ano. Vyjádřil jste... Zvlášť v České republice, protože tady odjakživa od národního obrození vlastně se na herce dalo a na umělce obecně víc než jinde ve světě a tím víc je to určitá příležitost. Takže byste čekal třeba i od herecké obce větší angažovanost? Nejen herecké obce, já myslím umělců obecně. Mm-hmm. Vy jste vyjádřil v jednom z rozhovorů obavu, že brzy už bude vše jenom digitální, i tento rozhovor, který byl taky v online prostoru, tak i tento rozhovor už zůstane jenom v rámci digitální stopy. Jsou pro vás otázky dnešního světa plně srozumitelné, nebo se občas ztrácíte? Občas si dávám timeout. Musím říct, že občas jako vypínám. Jo. Neměl bych, ale je toho prostě tolik a některé obličeje vůbec nemusím. A nevydržím je poslouchat. Tak daleko to prostě došlo, že... A nemělo by to být, jenomže já bohužel vím, co řeknu. Jo. Takže je to jednak nuda a jednak mě to dráždí, tak to radši neposlouchám. Přiřadíte k těm obličejům i nějaká jména? Nepřiřadím, ale myslím, že se dají domyslet. I protože jste řekl vlastně před chvílí, že by měla být umělecká obec více angažovaná, více artikulovat některé věci, které jí vadí ve společnosti, tak jmenovat i přesto nechcete. No mě vadí, můžu to trošku zpřesnit v tom smyslu, že mě vadí lidi, kteří právě tu agresivitu a tu konfrontaci rozdmychávají a kteří prostě jsou ve svých postojích hloupě vyhraněni, bych řekl. Je to zejména z řad politiků a političek? Ano. Vás baví kvantová fyzika? Jo. Je to pro vás, to je velmi složité pole, které pro objevovat. Mě taky. Pro mě úplně, ale vy předpokládám, už jste trošku dál. Mě zajímá to, jestli právě v té složitosti vy hledáte nějaký zákon, nějaké řády, nebo proč vás to zkrátka tak baví? Určitě. To je hrozně zajímavá věc, protože jsem se na to dal jako na takovou četbu dobrodružné literatury. Jo. Já tomu vůbec nerozumím. Když nerozumím, tak se zeptám Martina Myšičky, který je jaderný fyzik a který mi to objasní, ale je to natolik vzrušující a zajímavý, jako kdybych četl nejlepší fantazii, jo, že prostě a jde to tak rychle dopředu, teď včetně toho, té poslední Nobelovy ceny za kvantovou fyziku, že mě to opravdu fascinuje a hrozně mě mrzí, že tomu nerozumím líp. A jak to můžete vůbec číst a konzumovat, když tomu vůbec nerozumíte? Oni jsou jakoby takový populárně naučný knížky, které jako ještě zvládnu, no, ale jakože bych se pouštěl do odborné literatury, na to nemám. Mm-hmm. Už jste to ostatně několikrát řekl na toto téma. Nemám na to a tím mě to láká, tak jste to popsal. No. Je víc takových věcí, u kterých víte, že na to třeba nemáte buňky, nebo že je to moc složitá oblast k pochopení a přesto do toho jdete, protože vám to možná přináší o to větší radost. Musí mě to zajímat, musí to být něco, co mě vzrušuje, nebo nějak souvisí třeba s tou profesí, kterou dělám, tak v tom případě určitě, no. A co vás tematicky nejvíc vzrušuje teď, kromě kvantové fyziky? Já to mám trošku komplikovaný, protože já jsem tak trošku na hraně toho, že nevím, jak skončit, jo? Jako tu profesní činnost a vlastně pořád se mi to nedaří víceméně. Jo? Jak to myslíte, že nevíte, jak skončit? No, že se mi nedaří skončit jakoby tu profesionálně divadelně filmovou kariéru. Že to byste chtěl? No tak jako uvažoval jsem o tom, že bych vlastně, ale ne ve smyslu, že bych to úplně opustil, ale že bych to dělal jako pro radost, že bych to dělal jakoby pro potěšení, což souvisí s tou Olomouci, na kterou jsem narazil. My tam zakládáme takový amatérský divadelní spolek. Mm-hmm. A myslím, že mě to bude bavit, že to je taková, jakoby, takový návrat k nějaký čistý podobě divadla, kdy to člověk dělal a nebyl profesionál, nebo nebyl odkázaný na to, že musí vydělávat nebo být dobrý. Jo? Jenom pro diváky o Olomouci jsme se bavili ještě před začátkem rozhovoru. Pardon, to jenom zmíním, to se ještě nenatáčelo. Nicméně mě zajímá to, proč si tohle nemůžete dovolit sám sobě, dopřát si to, protože vy už byste mohl asi dělat věci jenom pro radost, ne? Mohl, ale já těžko říkám ne, těžko odmítám, teda musím říct, a pak mám ještě závazky z minula, který mi přijde neslušně odmítat nebo je nesplnit. No.
Jakože třeba něco bylo připraveno před covidem a realizuje se to teprve teď. Jak často musí i Miroslav Krobot vzít roli nebo projekt, se kterým se třeba 100% nestotožňuje? Nemusí. Vůbec. Takže všechno, co zaplet teď děláte... Zaplet pánbu teď už nemusím. Ale jak si... Některé věci třeba dělám proto, abych se udržoval v nějaké kondici, psychický, fyzický, mentální. To je třeba jeden z důvodů, proč některé věci beru, ale že bych byl odkázaný na tom, že musím a že jsem na tom jakoby závislý, i třeba ekonomicky to ne. Podařilo se vám v poslední době v nějakém projektu, v nějaké roli vystoupit z toho hereckého kabátu zadumaného, těžce uchopitelného morouse se subtilním smyslem pro humor, tak jak se vás asi většina lidí představí? No, to mě nenapadlo takhle charakterizovat, ale mě to baví takhle. Já nemám zapotřeby někam vystupovat zvlášť. Mm-hmm. Ale pravda je... A jste takový i vy sám? A já myslím, že ne tak úplně. Myslím, že ne, že jsem spíš tak jakoby... Spíš to dělá určitá ostychavost se třeba projevit nebo dát šanc. Mm-hmm. Takže ta zadumanost je vlastně vaše introverze, řekněme. Já nevím, já to nedovedu posoudit. Já to ani potom nepátrám nějak, abych řekl pravdu. Ale nechcete hrát role, které by tuhle vaši škatulku, řekněme, úplně něčím přebyly. Ale určitě, to ne, to je docela taková výzva, která... A myslím, že se mi to splní, nebo že to možná už k tomu dochází nějakým způsobem, ale zas potom nějak netoužím, jako aby to nutně musím vybočit, protože já jsem herec tak jakoby, jako taková doplňková disciplína. Jo. Já to nemusím zase hnát do důsledku, bych řekl. No. Takže se víc považujete za autora, za režiséra? Za autora, za režiséra zřejmě víc. Mm-hmm.